Jednou časně z rána malý Péťa otevřel si vrátka a vyběhl na velikánskou louku. Na vysokém stromě seděla Péťova známá pěnkava a zpívala si. To je ticho, to je klid. Jenomže Péťa za sebou zapomněl zavřít vrátka. Ze dvora se vesele vykolébala tlustá kachna a šla se vykoupat do tůně v louce. Sotva pěnkava tu kachnu uviděla, slétla k ní dolů do trávy a zavrtěla hlavou. Jaký si to kachno pták, že neumíš létat? Na to kachna povídá, a jaký ty si divný pták, že neumíš plavat? Po těch slovech kachna žbluňkla rovnou do vody. No Péťa kouká, travou se plíží kočka.
kočka si myslí. Pěnkava se hádá, já ji chytím a sním. Už se blíží na svých sametových ťapkách blíž a blíž. Pozor, vykřikl Péťa a pěnkava vyletěla na vysoký strom. Kachna ze své tůně na kočku zlostně zakvákala. Kočka chodila okolo stromu. Stojí to za to lézt na strom, než tam vylezu, pěnkava stejně uletí. Tu vyšel dědeček. Zlobí se, že Péťa utekl ven. Není tu bezpečno. Co kdyby z lesa vyběhl vlk? Péťa ale nedal na ta slova, jen se usmíval. Jsem přece kluk, proč bych se bál? Ale dědeček vzal Péťu za ruku, odvedl ho domů a vrátka zavřel na petlici. Opravdu, sotva byl Péťa doma, z lesa vyšel ohromný vlk. Teď to začalo. Kočka honem honem vylezla na strom.
Kachna strachy zakvákala a vyběhla z tůně ven. Utíká, utíká, ale vlk je rychlejší. Už je blízko. Ještě blíže. Už ji dohonil? Chytil a spolkl. Teď dávejte pozor, co bylo dál. Kočka seděla na jedné větvi. Pěnkava na druhé. Hezky daleko od ní. A vlk chodí pod stromem a dívá se na ně hladovýma očima. Péťa je zatím pozoroval přes vrátka. Viděl všechno, co se děje, ale nebál se. Ježel domů, vzal tam tlustý provaz a vylezl na vysokou pevnou zeď. Jedna větev stromu, pod nímž chodil vlk, sahala až ke kamenné zdi. Péťa se té větve chytil a hbitě vyšplhal na strom. Nahoře povídá Pěnkavě. Sletni dolů, Pěnkavičko, a poletuj vlkovi kolem tlamy. Ale opatrně, aby tě nechytil. Pěnkava hned slétla dolů. Skoro se až dotýkala vlkovi tlamy. A vlk zuřil, a vlk skákal na všechny strany. Péťa udělal na provaze smyčku a spustil ji opatrně dolů. Navlékli vlkovi na ocas a zatáhl. Vlk poznal, že je chycen. Začal stekle skákat. Chtěl se vyprostit. Péťa
Péťa přivázal provaz ke stromu. A jak ten vlk stekle skákal, smyčka se stahovala čím dál víc. A v té chvíli... vyšli z lesa lovci. Sledovali vlka po stopě. Začali po něm z pušek střílet. Ale Péťa volá se stromu, nestřílejte, nestřílejte, my jsme vám už s pěnkavičkou vlka chytili. Za to nám ho pomozte odvést do zoologické zahrady. Představte si. Ten triumfální průvod. Lítala pěnkavička a zpívala si. To jsme s Péťou chlapíci, že jsme toho vlka chytili. A kdo by byl poslouchal hezky pozorně, byl by slyšel kachnu kvákat ve vlkově břiše, protože ten vlk tak hltal, že ji spolkl živou.